že mi z toho pracká kokot. A to je hodně ship heavy, ne? Ten Astral Divinity. No, to je spíš robot heavy, bych řekl, kamo. No kámo, mě sere, jak je ta šipa na začátku. Ten soubolí roka, ne už. Musíš mít CPS. Mě bolí ruka z těch mikrokliků v tom robůtku je na začátku do věku. Jak to beatneš, by the way, koluju to. Běžím. Nebo chodím rychlochůzí spíš. To je prepisový. Mama ti připraví jídlo teďko. Teplý, studený. Teplý. Ty vole, tak to víc, víš, co s tom posere. Ticho. Miguel. Let's go! To piči. Nice one, Tak to je nejlepší completion na světě, kámo. To je nejlepší completion. Kámo. good job. Co ti jebe? Miguel ho buffnul, kámo, Miguel buffnul. Ne, já jsem mu to totiž na 20% prostě řekl, že to beatne tenhle pokus. Jsem to teď... How is this possible? Ty vole. Co ti jebe? Jo, budu v klipu na YouTube, Tak já se klepu, kámo, jdu si vzít pivo, brbo. Krása, ale nádhera. Tak teď Solar Flare dáme, Vix. Dobrý, tak to je znamená, že dneska beatu ten Auditor Baker, chápu. Tak dneska beatu Zodiac. Ok, bro, tak to jsem se Find an imposter in this group.